Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 2, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Grafické znázornění provádějte podle pokynů učitele. Hm, tak jo. Jak zní zadání slovní úlohy? Do kroužku, plavání, chodí. 20 chlapců a 9 dívek. Kolik dětí chodí do kroužku plavání celkem? Jdeme zapsat. Chlapci, najdu číselný údaj. Zde je 20, 20 chlapců. A máme i hned graficky znázornit podle pokynů učitele. No tak. 20 se dá znázornit jako 20 jednotek, ale já jsem teda línější. Ne, ne. Já 20 znázorním jednodušeji jako jednu desítku a druhou desítku. Z 20 kolečky se mě teda nechce dělat. Dívky. 9 dívek. No, tak tady musím. Nic jednoduššího neexistuje. 9 jednotek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, výpočet čeho pak? Kolik dětí chodí do kroužku plavání celkem? To znamená, celkem to jsou chlapci a dívky dohromady. Když vemu ty počty, tak to je tohleto. Čili příklad 20 ano, plus 9 rovná se 29. Tak, a jdeme na odpověď. Znovu si přečteme otázku. Tu při výpočtu čteme několikrát. Kolik dětí chodí do kroužku plavání celkem? Cel Otázka celkem. Tak, odpověď. Do kroužku plavání. Na začátku velké písmeno. Do kroužku. Kr ou, ž, krouží, kroužek, kroužku, krouzku, háček, kroužku, plavání, pla, vá, ní, mě je měkká souhláska, ní mě píšeme na měkké i, plavá, ní, nezapomeneme na dlouhé samohlásky, chodí, ho Dí, dí měkká souhláska, dí píšeme do měkké i, chodí. Co, kdo? Jo, 29. Čeho? Dětí. Dě, d, e, s háčkem, tí, tě měkká souhláska, tí, t, i, dety. Dě, tí. A na konci věty tečku. Všechno jsme to zvládli, zvládli, tak možná, že se tady dalo napsat, že do kroužku plavání chodí celkem 29 dětí, ale mně by se to sem nevešlo. Jestli se to tam vejde vám, jak myslíte. Tak, dejte se do práce, vypočítejte slovní úlohu.